ruce, kolena, nohy, prsty, ramena, oči, uši, ústa, nos, na těle toho máme dost. Ovek, hlava, kolena, nohy, prsty, ramena, oči, uši, ústa, nos, na těle, obejmi mě. Pojď sem, kam jdeš, pojď sem. Hačí. Pojďme. Mám tě rád, obejmi mě. Vikinko, Vicky, ukaž myšku. Jak dělá myška? Dej myšku. Sigurka. A jak dělá pejsek? Aha, dělá pejsek. A uděláš mi pápa. Pápa. Ahoj. A udělej hájí. No, udělej hájí. Jdu to svůj zase já.